Dobrý den, vážení diváci. Jsou tady zprávy z Uherského Brodu, jak je připravila televize Slovácko. Masarykovo náměstí bude zase o něco pohlednější. Chystá se totiž kýžená rekonstrukce tzv. Kachlíkárny. Do budovy z roku 1938, která je administrativním objektem městského úřadu, by se měla přestěhovat odloučená pracoviště radnice. O tom, že by tzv. Kachlíkárna tyčící se od roku 1938 v samotném srdci města potřebovala opravit, není třeba se přít. V této budově pracují úředníci radnice a rekonstrukci by uvítali stejně jako lidé, kteří si tady vyřizují nejrůznější záležitosti nebo zkrátka jen prochází centrem Uherského Brodu. Radost jim patrně udělá rozhodnutí zastupitelstva. Jeho členové čerstvě schválili investiční záměr na rekonstrukci budovy s čísly 135 a 130. 36, tedy kachlíkárny a sousední lékárny. Z hlediska občana vnímám, že tato investice je velmi důležitá z toho důvodu, že dojde vlastně k takovému centralizování městského úřadu, který máme v dnešní době dislokován na 5 místech do 2 budov, které budou přímo na náměstí, takže budou jednoduše dostupné pro každého občana. Do zrekonstruované kachlíkárny se totiž k Domu kultury přestěhuje odbor školství, z Nerudovy ulice odbor životního prostředí nebo odbor dopravně správních agent, který sídlí v areálu Slováckých strojíren. Zůstane tady například sociální odbor nebo stavební úřad. Jedná se o nemalou investici v projekčních nákladech v té maximální variantě až 90 milionů korun, což věříme, že se podaří samozřejmě vysoutěžením tuto částku srazit, ale protože město v současném stavu zadluženosti už nemá volné prostředky na tak výraznou investici, zvažujeme právě partnerství se soukromým subjektem. Jedná se o PPP projekt. V jeho rámci by rekonstrukci zainvestoval soukromník, který by nepřišel zkrátka. Město by se zavázalo na období, 20 let nebo možná delší dobu, možná kratší, to bude vycházet samozřejmě z ekonomických kalkulací, že vlastně po tuto dobu za cenu nějakého mírně zvýšeného nájmu odbydlí si tady tuto investici. Začít s rekonstrukcí, se kterou souvisí i oprava objektu 872 pro potřeby městské policie, by se mělo v příštím roce. Kachlíkárna nabídne kancelářské prostory pro zhruba 100 zaměstnanců a zasedací místnost pro 20 osob. Veškeré provozy úřadu budou přístupné bezbariérově. Počítá se i s komerčním využitím. Do sklepa s číslem popisným 135 je možné umístit třeba kavárnu nebo vinárnu se zahrádkou ve vnitrobloku. V této části budovy se počítá s parkováním služebních vozidel městského úřadu, městské policie, případně hostů. Výstavbu rodinných domů podpoří Uherskobrodská radnice. Jedná se o stavby nezasíťované do konce roku 2009. Každý úspěšný žadatel může získat 200 000 korun. K 1. listopadu letošního roku schválili uherskobrodští zastupitelé zřízení Fondu rozvoje bydlení. Rada města zvažovala podporu výstavby rodinných domů už dřív. Konsenzus našla letos v září, kdy schválila pravidla pro podávání a vyřizování žádostí o poskytnutí veřejné finanční podpory z rozpočtu města. Prakticky to bude fungovat tak, že každý stavebník, který postaví a skladuje dům v lokalitě, kde nebyla základní technická vybavenost do roku 2010, dostane podporu od města ve výši 200 000 korun. Aktuálně se to týká zejména lokality nad zámkem, samozřejmě další lokalita, která se připravuje, lokalita Nový Újezdec, a podpora je samozřejmě otevřena i všem dalším, kteří staví v jiných lokalitách a právě tam provedou základní technickou vybavenost. Ta zahrnuje komunikace včetně chodníku nebo veřejné osvětlení. Zájemci s trvalým pobytem v Uherském Brodě musí mít dům zkolaudovaný. Podpora ale není určena pro stavebníky s rodinnými domy situovanými ve stávající zástavbě, kde do roku 2010 už byly sítě, například v Prolukách. Výzva se vyhlašuje 8. října 2012 na webu města, úřední desce a následně v dalších číslech brodského zpravodaje. Žadatelé by si měli pospíšit. Potřebné dokumenty je nutné podat na radnici do 27. listopadu. Pak se jimi bude zabývat rada města a zastupitelstvo. Rozhodnutí padne 12. prosince. Ve Fondu rozvoje bydlení jsou v letošním roce 2 miliony 100 tisíc korun. Netradiční provozní úspory našla Uherskobrodská radnice. Pro úředníky zakoupila 2 elektroskútry, tedy ekologické stroje s minimálními náklady na provoz.
Pokud v Uherském Brodě zahlédnete tento skoro neslyšitelný ekologický stroj, můžete si být téměř jistí, že na něm sedí zaměstnanec radnice. Pracovníci ho využívají od začátku října. Když před časem tajemník úřadu Kamil Válek přemýšlel, kde hledat provozní úspory k přepravě úředníků, napadl ho elektroskútr. Procházel jsem různé výrobce, až jsem narazil na českého výrobce elektroskútrů. Požádal jsem jejich obchodní oddělení o provedení předváděcí jízdy přímo u nás na místě, aby jsme si vyzkoušeli skutečně technické parametry, jak to vypadá, jak se s tím jezdí, jak se ten skútr nabíjí, jakou má výdrž, aby jsme to viděli v praxi. Tento alternativní způsob dopravy se zalíbil zaměstnancům i vedení radnice. Za necelých 100 000 ušetřených v provozních položkách úřadu tak zakoupila hned dva elektroskútry. Nejčastěji je budou využívat zaměstnanci, kteří kontrolují městský majetek, veřejné osvětlení, potřebují rychle navštívit úřední jednání nebo místa realizace veřejných zakázek. Poměrně lehké stroje s maximální rychlostí 60 km v hodině je navíc dovezou na odloučená pracoviště třeba do areálu slováckých strojíren. Nás samozřejmě zaujalo i to, že to je ekologický provoz, protože jezdí to na baterie a místě, které máme vyhrazené pro to jejich parkování, je zřízena klasická, úplně obyčejná zásuvka na 230 V. Dobíjení elektroskútru probíhá tak, že se obyčejným kabelem propojí elektroskútr s touto zásuvkou. Nabíjení u zcela vybitého akumulátoru probíhá zhruba 6 hodin. Až neuvěřitelně zní cena za 100 ujetých kilometrů. Na elektroskútru se tato vzdálenost dá urazit za 5 korun. Do budoucna radnice možná pořídí podobné jednostopé stroje také pro městskou policii. Zprávy z Uherského Brodu jsou pro dnešek u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u dalších pořadů Televize Slovácko.